Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry Farming Simulator, farmáře, farmářky, hráče a hráčky u další epizody z Farming Simulatoru tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím, takže ještě jednou díky za vaši podporu. My jsme pokračujeme vlastně tam, kde jsme v té minulé epizodě skončili, a sice u toho sena. Je potřeba ještě v rámci tady dubna asi posekat a zpracovat to seno, protože myslím si, že čím rychleji to udělám a do míň měsíců to budu protahovat, tím víc pak toho sena vlastně budu mít. Takže to je jedna věc, které se dneska budeme věnovat, pak asi teda fakt jako odvezeme mlíko, protože myslím si, že cena mlíka momentálně klesá, takže odvezeme mlíko, postaráme se o slepice a uvidíme, kolik nám zbyde času, případně bychom potom hupsli do dalšího měsíce. Takže hele, to je to, co nás dneska čeká a uvidíme, co doopravdy zvládneme. Rozhodl jsem se, že hele, je to asi na tom volantu, je to jako trošičku lepší to řízení, jo. Prostě to zatáčení a tohle, to je jako opravdu podstatně lepší. Horší je to tady s tím ovládáním, proto já tam mám vyhozenou tu tabulku, abych věděl, co mám kdy jak zmáčknout, aby byl schopen ten traktor nějak ovládat. Takže dneska s ním budu bojovat, no co dneska, já si myslím, že s tím budu bojovat i příště. Ale hele, mám ten volant, budu to s tím hrát, hraju na Logitechu G29, je to tak? Myslím si, že jo. No a uvidíme, jak nám to s ním půjde nebo ne. Tak, teďka to vypneme a mám tady ještě jedno pole, na který vlastně přejedeme, který budeme muset posekat. Tak, pěkně tady přejedeme přes statek. Hele, tady z toho to bude jako sakra jako hodně sena. Jo, to jako jednoznačně. Tak, tyjo, protáhnu se tady má. Wow, sakra práce. No, nejsem si úplně jistý, že bych se tady protáhl. No, to není ono. Tak to... Sakra práce, no, tak to bylo špatný, to bylo hodně špatný, Toto je prostě, jo počkej, já jsem blbec, já to můžu složit. Jasán, a čím se to složit x-kem, jo. Já jsem blb, tyjo. Že mě to nenapadlo, tyjo. Já jsem si myslel, že to takhle má být široký a ono se to může složit. No, tak hele. Ještě se mám hodně co učit. Spustit a dát dolů. A jedem, jo. Tady mě to... Hele, vejde... Jo. Ty, akorát to je na to dělaný, tak to je skvělý. Jo, svítím na přední světla, tak to je dobře. No, tady to celý přebracíme, pak to musíme pohrabat, sebrat, no to je jako strašně moc práce. To je jako strašně moc práce, tyjo. Tak, tady to vezmeme takhle podél silnice, aby jsme se potom měli kde otáčet. Tak. Hele, pojedu celou dobu tady podél, to si prostě takhle udělám, ten štráfek. Ježišmarja, tady jsem to... Kam jsem to tam až zajel, tyjo. Myslím si, že to normálně můžu tady skrz ty keříky projet. Myslím si, že by to ta mašina měla zvládnout. No, úplně nádherně. Úplně nádherně. Takže žádný stres. Tak teď jsem to nevybral, ale dobře. Tak už pojedu takhle, ať to mám rovně. Ať to tam nemám úplně na blba. Tak. Takhle až dozadu, no tady to je nerovná zem, takže tady to bude takhle skákat, no. Jak se to zvedá? Počkej, takhle. Jo. No, to já s tím budu chvilku válčit, než si to zapamatuju, co mám čím dělat. Tak, ale jako zas ovládání toho traktoru jako je skvělý tím volantem, jo, to si... Nemůžu vynachválit. Tak, myslím si, že tímto to dám dolů a jedem na druhou stranu. Takže myslím si, že možná i trošku jako se mě bude podstatně líp, i když těžko říct, zacouvávat potom do těch jednotlivých, nebo když budu uklízet ty stroje, tak si myslím, že by se mě možná mohlo podstatně líp zacouvávat s těma věcma. Uvidíme. Tak, šups. Nahoru. Jo, tak to je ono, toto je jako lepší teda, to jako jednoznačně, volant G29, Logitech, super volba, super. Tak, pojď dopředu,
tady, i když nevidím. A mohl bych zkusit teda, jak to bude, když tam pojedu z toho, z té kabiny. Já nevím teďka, čím to dám dolů, myslím si, že tímto. Jasan. A jedem teda teď, co to bude dělat. No, hele, asi zvenku to budu mít lepší. Zvenku budu mít lepší přehled, jednoznačně. Tak zase až tak to nebudu jako hrotit. Myslím si, že toto je úplně dostatečný a toto je jako kámo práce. Ježiš, než já tady to se neudělám, no tak to bude. Tak pojď až nakonec. Zvednem to. Hele, udělám si i tady ten řádek rovně. Ať se tady potom mám kde otáčet ještě. Dolů. Protože tady moc místa není. A tak sakryš, tam mě to vyskočilo nahoru. A já jsem zvědavý, kolik tam toho sena bude. Potom, než to začneme ukládat, tak se schválně musím podívat. Abych měl představu, kolik tady to z toho uděláme. Tak, pojď, pěkně. Opatrně. Hlavně rovně. To je důležitý, žádný zbytečný zatáčky. Tak, tady pozor, dáme to zase nahoru. Otoč se, co nám tady roste a myslím si, že to bude chtít. Hele, já se zrovna můžu podívat, co by to tady chtělo to pole, jak by to chtělo obdělat, nebo co by s tím chtělo. Nevím, jak mám z toho vystoupit, takže to použiju klávesnici. Motika, plevel střední motika. Takže bychom se mohli klidně hodit nějaký auto, který by to plevelilo. To tebe ne, traktůrku. Tady ten modráček, jak to mám? Tak, odpojuju takhle, startuju takhle. A jedem, kámo. Tak pojď. Jedem tady s tím New Hollandem pro ty stroje na obdělávání. Teda pardon, na, já bych řekl, plevelení. Tak, pojď, pomalu. Tak. Připojit. Couvačka. Jo, to je lepší, hele. Toto je fakt, jako já jsem tady furt pochvaluju ten volant, ale je to úplně něco jiného. Tak, pojď, pomalu. Tak, připojit. A jedem. Vezmu to tady zleva. Kolik tam toho mám? 78%, tak to je skoro plný. Hele, takhle jo, 70%, já jsem vlastně měl i v té přední nádrži. Tak, už, tady se budem muset vyhýbat tady tomuto. Tak, já to tady nechám teda dělat jako pracovníkem, protože samozřejmě se musím sám věnovat tomu senu. Tak, takže pracovník, vyskočíme a jedem tady dál. No, on nám to tady zatím, počkej. Ne, dolů, tak. Jo, dobrý, to je ono, hele. Takhle to má být, ty traktory musí jezdit, když už je mám. Mám teda, jak je blokován objektem, co to tam on zas vymyslel za blbost? Ty to tam nechceš odplevelit? Myslíš si, že to nepotřebuje? Jo, hele, to se tam nějak o něco seklo, nebo já nevím co, protože normálně vyjel. Z toho byl takový držku. Co on jde dělat? Teď mě teda řekni, co on jde dělat. No, tak je on blbej. Jsem zvědavý teďka. Teď už jede a tam to jako kdo bude dělat, kdo tam to, co znechal? Co to je za blba v tom traktoru? No dobře,
tak já si to když tak pak dodělám, jestli je to přišlo jako málo zaplevelený, tak já si to pak klidně teda udělám. Tak. Nahoru otočíme, já si tam jenom zkontroluju toho hňupa v tom traktoru, protože to teda mě jako hodně překvapilo. Tady bych asi potřeboval, já vlastně na to používání nástrojů používám L2, což na volantu je tady to modrý tračítko a spíš by se mě hodilo, no hele, musím si to projít, mě by se spíš hodilo, kdyby to bylo to tlačítko, co je asi na řazení, předpokládám, ale já mám řazení jakoby automaticky, takže s tím vůbec nic nedělám. Hele, uvidím, tak tady pojď, nakonec, zvedni to, uděláme parádní otočku. Tak. A ještě trošku tady do toho směru. Tak a teď. Co se stalo? Jo, počkej, já to. No, teď jsem to zrovna si vzal jiným tlačítkem než. Jo, v pohodě. Dobře, tak. Jako, co to nechápu? Jako, proč on se rozhodl, že tady to jako... No, to si budu muset asi dostříkat. To je blb. Ale to je tak, když posedíš do toho traktoru jako nějakého hňupa. Kámo, ty tady u mě končíš, jako. No tak to jsem si mohl zrovna... Pozor. To jsem si zrovna mohl tam jako postříkat já. No, tady mě teda bude kousíček chybět toho sena, to nevadí, to se ještě otočím teda, udělám to. No, ten kousíček asi budu muset dodělat, to se nedá. Ale co to bylo za hňupa, teď skončí, jo? Pracovník G dokončil práci, ale já to tady za tebe budu muset dohnojovat. To teda jako jsem nepochopil vůbec, kámo, ale vůbec. Navíc mě tam zavazíš. Tak, šups. Složíme to. Jak ho vyhodím? Propustit. Jak ho propustím? Je. Tak já, takhle. Já tam mám toho zaměstnance, ale najmout pracovníka. Nejdřív spušť motor. Tak, teď jsem spustil motor. Jo, toto budu muset ještě tímto to složím. Kolik tam mám? 50%. No, to 50% sice mám, ale budu muset ještě tady ten začátek za něho dodělat. Tak, jasný. Zajedem tady. Tady to budeme hnedka rozdělávat, jo, takže úplně v klidu. Tak. Tak. Než se to rozdělá, tak tady doobracím to seno, nebo tu trávu, aby z toho bylo seno, tak. Toto je teda bonus k výnosu 88%, já nevím, co bude ten další bonus těch 12%, co bych tam mohl dát, to mě není vůbec jasný. To mě vůbec není jasný, tak. Toto zvedáka, musím zajet ještě na druhou stranu, tam mě to ještě pár nějakých kupek sena musím otočit. Tak, tady to už to bude. Tak. A jedem. No, jako neberu to tady úplně předpisově. Já tady vyloženě hrabu a i ten oves, co tady máme vedle, zase tej, ale se nedá nic dělat. Hovor, když se kácí les, lítají třísky. Tak, toto dodělám. Pošlu tady pana šéfa. Já jsem teda vrátil vlastně tu obracečku, no a pak jsem udělal celkem dost jako velkou farmářskou chybu, a sice já jsem si neuvědomil, že to mám ještě jako zhrabat, a vzal jsem normálně ten sběrací vůz a začal jsem to normálně prostě sbírat a vozit do toho seníku, jo. Odvezl jsem tak 1,5 toho vozíku, ten vozík má objem teda
26 tisíc litrů, takže jsem takhle jako nějakých zhruba 36 tisíc litrů toho sena odvozil a jezdil jsem tady a nešlo mě to, jo, hele, nešlo mě to, já jsem říkal, jak to, že mě to nejde, občas to prostě nebralo, rozumíš? Ještě to prostě nemám úplně jakoby v ruce, ty metody, ty postupy, no a tak jsem, jak říkám, tak jsem to tady prostě jezdil s tím vozíkem, docela jsem se trápil a pak až mě došlo, já nevím, co mě to osvítilo, že mám vzít vlastně tu zhrabovačku, takže obrácený to máme, no a teďka tady to s tou zhrabovačkou to takhle pěkně přejedu a teďka, když na to koukám, jo, tak samozřejmě to sbírání bude úplně o něčem jiným, než to, co jsem dělal, no. To, hele, to byla blbost, takže já jsem to samozřejmě vystřelil, nechtěl jsem to sem dávat, jak to jak hňup sbírám, takže s tou obracečkou, hele, docela hodně práce teda. Jo, musím říct, že na vytvoření toho sena je tam hodně práce. Musíš to posekat, OK, pak to musíš všecko obrátit, pak to všecko zhrabeš a ještě jezdíš a sbíráš to. Což je jako, musím říct, docela dost. Já jsem zvědavej, kolik z toho bude, můžete už teďka tipovat, kolik z toho, tady z té jedné louky, jenom po které jezdíme, kolik z toho bude toho sena. Ten, než já jsem tam začal ukládat do té stodoly, tady tuto, co máme, a myslím si, že má objem 250 tisíc litrů, nechci teď úplně kecat, tak v ní bylo 49 063 litrů sena, plus tam je nějaká sláma, ale OK, to nepočítám, ta nás nezajímá, nás vyloženě zajímá, kolik tam je toho sena a kolik toho sena potom jakoby tam navozíme. Takže klidně můžete teďka do komentářů tipovat, kolik tady z tohoto, tady z té louky, co vidíte, tak kolik z toho bude celkem sena. A já řeknu vám, že je to hodně teda. Je to opravdu jako hodně, i samotného, mě samotného to teda překvapilo a to mám ještě jednu louku vlastně tady přes silnici, kterou potom bude muset sbírat, tak uvidíme. Uvidíme, nicméně tady tímto způsobem, už s tím pohrabáním, to, nebo s tím zhrabáním, to samozřejmě to sbírání jde podstatně, ale podstatně líp, no. Hele, mám to tam někde schovaný, tu zhrabovačku, tak jsem si ani neuvědomil, že to mám. Nedá se nic dělat. A tady už pěkně s tou sběračkou, nebo s tím sběracím vozem, no a hele, to je prostě opravdu jako už trošku jiný kafe. Jak jsem říkal, objem toho sběracího vozu je 26 tisíc litrů. Sena, hele, nevím, jestli je stejný objem, no tak objem je furt stejný, že jo? A u té trávy to bude asi úplně stejný, tak je otázka, jak ona je tam jakoby namačkaná, těžko říct. OK, no a protože máme duben, tak já si myslím, že musím si to napsat, taky já si to nepamatuju, musím si to napsat a schválně, jak dlouho bude trvat, než tady vyroste další tráva. A tu další trávu potom už bych samozřejmě rád využil do té silážní jámy, tak aby jsme mohli vyrobit tu siláž, která se potom bude následně, nebo která bude potřeba následně k tomu vyrábění té směsné krmné dávky. Sena máme dost na směsnou krmnou dávku, co se týče toho, té slámy, tak té mám taky dost, páč to, mám tam ty balíky, no a samozřejmě tím, jak budou žině, jak budem, tak to nám bude produkovat tu slámu, takže co se týče slámy a sena, tak ty zdroje jsou úplně v pohodě, myslím si, že dostatečný, možná až moc velký, ale bude potřeba to nějak vymyslet s tou směsnou krmnou, pardon, s tou siláží. Tak jak jsem říkal, a někteří jste mi to pak psali pod video, byla by dobrá ještě jedna ta silážní jáma, do které bych, jednu bych měl vlastně takovou, že bych ji použil, nebo že bych měl hotovou siláž a druhou tu jábu bych měl, do které bych navážel, ale mně se to tam moc esteticky nevlízá, takže jsem zatím tuto variantu nedělal, ale samozřejmě budu o tom přemýšlet. No, hele, jako toto, opravdu tady toto sbírání jde už podstatně líp. Už to už je trošku jiný kafe než tamto. V té dnešní epizodě už toho moc víc teda nestihneme, protože musím říct, že toto bylo docela hodně práce, to sbírání toho sena. Hele, no tak je to tak prostě, no. Nechci to zase nějak moc prostříhávat, je to nějaká práce, dělá se to tady, takže to tam frknem.
ale samozřejmě, že tím budeme mít de facto veškerý nějaký práce hotový a v té další epizodě už to jako hodně vidím zase na tu sběr, na ty žině. Nebude to hnedka, myslím, ten oves jako první, je tam pšenice nebo ječmen? Jedno z toho, myslím si, že ta pšenice, kterou tam má Majdanovou, takže pšenici, ječmen, no a potom uvidíme. Samozřejmě ten oves, ten ještě taky chceme udělat, protože je potřeba mít několik druhů těch plodin tak, aby se té mouky tam potom dělalo co nejvíc. De facto buď ji může tam vyrábět jedenkrát, myslím 128 cyklů za hodinu, a nebo když budu mít pšenici, ječmen, ovec a žito a čirok, tak vlastně budu vyrábět 4x 128 dávek nebo 128 mouk za hodinu, a to je samozřejmě tady jako markantní rozdíl. Ale jo, hele, myslím si, že to bez problémů zvládneme, takže uděláme tady toto seno, naskladníme ho a pomaličku se můžeme teda podívat na to, kolik nám toho tady opravdu zbylo. Naše poslední dávka toho sena a uvidíme. No, tady toto pěkně dozbíráme, poslední litry sena. Ale zabral to hodně času, nevím ani kolik bylo na začátku, když jsem začal točit tady tuto epizodu, 9.40, 9.30. Takže jako docela dost, jakoby, co se týče toho času tady. Hele, pro mě ta nahrávka byla nějakých hodinu 15, hodinu 20, jo. Tak ještě zkusím tady pozbírat poslední fleky toho sena. Ale ono mě tady jako zbylo víc takových fleků, takže bych se s ním zase tak až nějak jakoby nepáral, no ale vyloženě já jsem se s ním teda ještě jakoby páral. Chtěl jsem asi dobrat celý ten vůz. Takže jeden, tady máme ještě taky takový štráfek, který bychom mohli vzít, a vezmeme i tady ten vpravo, co tady je. Ten by byl taky ještě, to by bylo ještě taky dobrý vzít. A budeme to mít všechno připravený. Tak. Ale jak jsem říkal, nacouvává se s tím volantem podstatně líp než přes ty klávesy. To teda musím uznat, že to je opravdu dobrý. Takže to si myslím, že jako volant budu určitě používat. Ten je jako lepší než klávesy. Možná ten gamepad, ale já mám u toho gamepadu problém s tím otáčením těch pohledů, že nemůžu používat tu myš. No a pojďme tady teda vysypat posledních 21 780 litrů toho sena. No a můžete typovat, kolik ho tam bude, a bude ho tam opravdu jako vela. Tak, vysypávačka, šups tam s ním. Měli jsme tam 49 063 litrů předtím, než jsem tam dovezl první várku tady z té louky. Počkáme, až se to dosype. A mrkneme se na to, kolik tady teda je nakonec v té stodole toho sena. A jeho tady 191 tisíc litrů 166. Takže když odečtu 50, tak zhruba nějakých 140 tisíc litrů sena tady z té mouky, ne, ale z té louky. Což je teda jako hodně. Fakt jako hodně. A to ještě tam podle mě 50 tisíc litrů bude na té louce, co je přes tu ulici. Super, ale to si nechám někde na příště, tím už já vás tady nebudu zatěžovat. Každopádně díky vám všem za sledování, za lajky, za komentáře, mějte se fajn a u další epizody z Farming Simulatoru. Čau.